Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu rozbalíme tady ten obří balík, který mi přišel z AliExpressu. Jsou tam různé věci na sliz, i nějaký korálky, jak jsem koukala z obalu, a jdeme na to. Takže to je takový ten pitlík na takovýhle to zapínání. A já ho otevřu a vydám z toho všechny ty věci. O, zatím je tam toho strašně moc. Tak. Jaký vypadá pytlíček. Je úplně půlhledný. Tak a teď tady mám, jak vidíte, hodně hromady věcí. Takže jako jdeme na to. Takže asi začnu, tady mám kelímky v sobě. Tady musím najít víčko. A prostě tady jsou takovýhle víčka. Jo? Tak jo. Tak jsou tady v takovém pytlíčku takovýhle jakože flitry. Takovýhle je tam růžová, modrá, zlatá, hnědá, růžová, bílá, modrá, žlutá, růžová a červená. Takhle. To je fakt hezký. Pak tady je. Pak tady jsou jako kdyby... Nevím, takovýhle prostě kolečka, kde máte různý perličky, kamínky a tak dále. Takhle co to vypadá. Já nevím, jestli to vidíte, ale prostě takhle to vypadá. Ty jsou taky kamínky, ty jsou kuličky, já mám ještě líčko. Takhle, teď jsou takovýhle růžových krásných pytlíčka. Tak, teď jsou tady... Je tady takovýhle různý vrtátka. A tohle to jsem potřebovala. To je moje žička na sliz. Konečně žička. Jo. Teďkon tady mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest pytlíků barevných kuliček. Mám tady zelený, bílý, barevný, růžový, modrý, fialový a poslední jsou žlutý. Tak. Teď tady máme gumičky. Ty použiju Pet Shopákům asi. Tady tyhle gumičky. Teď je tady raz, dva, tři, takovýhle miniaturní pytlíčky. Takhle. Jednou jsou takovýhle barevný hvězdičky. Takhle to vidíte. Tam různý barvy. Tady jsou srdíčka takhle. Tak. A tady jsou takovýhle kostičky. Různý barvy. A tady je poslední takový větší pytlíček. Do toho si jako šáhnu. To je příjemný. Do toho sezóně nebudu dávat. Si taky na to lehnu radši. Takže takyhle pak opět někonky tyšový kuličky. Tak jako opět nádherný. Tak. Jako dále tady mám další velký pytlíček a to jsou takovýhle jako kdyby bombony. Ale bombony jsou nejsou, jsou to takový jakože kuličky. A teď si myslím, že ve slzu budou pouštět barvu. Jako nevím vůbec, jako myslím si, že asi jako. Pak je tady raz, dva, tři, čtyři, pět, dokonce pět. Takovýhle pytlíčku s korálkama. Jsou tady žlutý, barevný, fialový, červený, zelený a průhledný. A pak tady jsem dostala tady takovýhle pytlíček. S ovocem prostě, tam je ovoce a se zelenina. Ovoce prostě a zelenina v takovémhle malém krásném pytlíčku. Potom, tak to je hust. Tak to je jako mega hustý. A pak jako, to je jídlo? To asi jídlo tohle. Je to jak ty zdobítka prostě na dorty nebo na muffiny. Je ty zdobítka jako. Jako kdyby takovýhle zdobítka, jako nevím.
přes dobítka. Ale každopádně do sezu tohle to určitě dám jako. Teď to je... To si necháme až naposled. Tady si to upřímně vůbec nevím, co je. Nevím, jako jestli to mám dát na hlavu, jestli s tím mám strouhat ty věci, nebo jako co, to je, nevím. To je jako to bylo v tom takhle zastrčený, aby se to jako rozdělilo asi. A tady to je prostě úplně nejlepší věc. A to jako já fakt jako rozbalím tady na videu, protože je to fakt ta náhodná věc. To tady takovýhle mankatý prostě jako lahvičky. A já mi všechny fakt ukážu jako. Tady je takováhle tyrkysová a to jsou takyhle jako že polokolečka. Jo, to jsou různý, aha. Tady jsou zlatý polokolečka. Tak. Tak to vypadají všechny prostě opět nádherný. Prostě lahvinky, vidíte, fialovou, růžovou, oranžový srdíčko, modrý srdíčka, prostě opět nádherný. Tady jsou třeba hvězdičky, tady jsou kolečka, tady jsou hvězdičky, tady jsem viděla srdíčka někde, zelený srdíčka jsem tu viděla. Tady jsou ještě růžový kolečka. No a jako je tady fakt milion těch lahviček a ty lahvičky se mi asi líbí z celého toho balíčku nejvíc. A vy mi napíšete do komentářů, co z těchto těch všech těchto těch věcí byste chtěli. Jestli tušové kuličky, nebo takovýhle malý lahvinky, kuličky do slizu, gumičky, korálky, nebo takovýhle jídlo, tady to, nebo takovýhle, nebo třeba. Tak vždyť ty třpitky, kejnky, bílý kuličky, mega pytlík, nebo tady to na to vajíčko, nebo to nevím. A nebo tady ten jako DVD dekoder. Pro dnešní video by to bylo všechno a dejte like, odběr a čau do příštího videa.